Jelikož čtu komentáře, tak jste si přáli, ať uvaříme spolu s manželem nějaký vietnamský jídlo. Já jsem se na tohle video opravdu upřímně těšila a můj manžel taky. A teď jdu pro něj, protože bez něj to nedám, že jo? Stavej, dělej, stavej, jdeme vařit. Dělej. Trošku směvu. Tak zdravím lidi, na tohle vaření jsem se hrozně těšil. Víš, co budeme vařit? No. Budeme prosím pěkně vařit baňseo, což je sečící placka. My vás vlastně naučíme, jak to vařit a jak to vlastně i potom jíst. Budeme na to potřebovat. Tady ten prášek, jmenuje se to přímo baňseo, sečte jako s. Najdete to v jakýmkoliv vietnamském obchodě, ať v Sapě nebo někde v menším městě, určitě máte nějaký vietnamský obchod, takže tohle to budeme používat jenom půlku prášku z toho celého balení, který obsahuje 400 gramů. Takže budeme potřebovat pouze 200 gramů tohoto z toho prášku. Na to využijeme 400 ml tekutiny. Já použiju 200 ml kokosového mléka a 200 ml obyčejné vody. Pak tady tu jarní cibulku, která patří do té sečící placky. Mungo klíčky, které se potom vlastně nasypou na tu sečící placku, to uvidíte za chvíli. Buček, krevetky, kdo nemá rád mořské plody, tak může i bez. A málem bych zapomněla na jakoukoliv kurkumu. Já mám tady tu asi indickou, ale to je úplně jedno jakou, prostě kurkumu. Ta sečící placka se vlastně roluje do rýžového papíru, který je tady. Takže rýžový papír, nějakou okurek, můžete si vzít i nějakou mrkvičku, my ji tady nemáme, koriandr a pak se to namáčí do omáčky, která se jmenuje Nook Cham. A na to budete potřebovat půl hrnku vody, 2 lžíce cukru, my máme třtinový, a 3 lžíce rybí omáčky a 1 limetu. Já limetu nemám, takže cítku. Tak miláčku, musíš nakrájet buček. Já? Ne, tvoje máma. No tak jo, tak tomu tady kus masa. Musím teda říct, že bylo fakt těžký překecat paní řezničku. Nebo řeznici. Paní řeznici, aby nám dala prostě takovejhle malinký kus bučku. Na tu sečící placku opravdu potřebujete strašně málo bučku, protože tam jsou jenom fakt malinkatý plátečky. Ty vole, tady je kost? Ona nám to nevykostil. O, tak jo. Je to dobrý? Tady to musím ale vyřezat, ne? Jo. Že? Dneska ty máš všude vlasy. Jdu s tebou. Cibul. Dělám to správně. Jo, počkej, když to není kůže, tady je kůže. No. Dej mi to, prosím tě. Ty chlapy. Tak, plátečky hezky. Můžou být i tenčí, ale já nejsem Vietnamka, abych dělala tenčí. Prostě dělám to. Česky. Slovensky, vole. Hezky česky. Hezky slovensky. Ne, česky. Tak, buček máme připravený. To vypadá dobře. To vypadá dobře. Prosím vás, nezapomeňte na to, že když krájíte maso, tak na tom samém prkínku a s tím samým nožem nekrájíte potom zeleninu. Já jsem jenom dostala ciproba, které myslela jsem, že se podělám. Vlastně já jsem se podělala. Tak, cibulku máme. Ty vole, máme kafe, viď? Tak miláčku, teďka rozbal to baňseo a potřebuji jenom půlku sáčku z toho. Půlku? Ale máš váhu? Hele, lásko, děláme to prostě od voka. Dej tam půlku toho sáčku, mám to udělat já. Já to zvládnu. Tak, půlku toho, sip to tam. Sip to tam. Takhle vypadá ten prášek. Ono je to nějaká smíchaná prostě rýžová mouka s tapiokou a nevím s čím možným. Jo, to je přesně půlka. Lžíce kurkumy. Co znamená vlastně lžíce? Tady to ne? Ano. Tak jo. Vrchovatou. Stačí takhle. Jo. Jo, stačí. Tak zamíchat. Přidej půlku kokosového mlíka do toho a 200 ml vody já ti od to dělám. 200 ml vody. Nic samo nechce. Uj, tak když bych chce. No. Tak a teď se to celý zamíchá. To tě na to dám asi. Tohle? Hele, Vietnamci požívají hůlky. I na tohle? I na tohle. I na tohle? Jo. Ale kupte si hůlky, fakt s nima uvaříte, zamícháte, s nima se najíte, tak hůlky jsou na všechno, Vietnamci mají jenom hůlky, nic jiného i na polívku. Ty vole, lásko, říkám hůlkama. Ne, hůlkama tam prostě budou vole cucky, prostě já co, neumím hůlkama. Máš zaracha u mý mámy. No podívej se, jak jsem to rozhrudkovala. Nic moc. Takhle by měla být ta konzistence. Hlavně tam máš furt hrudky. Takhle by měla být konzistence, že když to přelejete na jednu stranu a dáte to dolů, tak by to mělo jakoby zůstat, protože to bude to samé sedít i na té pánvičce. Vidíte to? Do této směsi patří právě ta nakrájená cibulka. A tolik? Ano. Aha. Zase promícháme, teď už nám to dalo takovou cibulovou chuť. Necháme odležet určitě takovej 2 minutky a můžeme se vrhnout zatím na tu Nook Cham omáčku. Budeme potřebovat půl hrnku vody, jo? Půl hrnku vody. 2 lžíce cukru. 1, 2. Nevadí, že není rozpuštěný, protože to budeme rozpouštět vlastně na plotince. A 3 lžíce rybí omáčky. 1, 2, 3. Vyžunkneme tam ten citron.
pecky, nepecky. Tak, a můžeme jít na to. Budete potřebovat pánvičku a nejlépe na to mít nějakou pokličku. My, jelikož nemáme pánvičku s pokličkou, takže poklička je větší než ta pánvička, to už nevadí. Oheň, stříknu tam. Necháme to rozjet, připravíme si ty krevetky. Ty jo, nemenuješ se Nuguyen nahodou. Jmenuju, ale díky tobě, miláčku. Jo, tomu určitě ty mungo klíčky si budeme připravit také. Tak, jakmile se to nějak rozžhne, takže přidáme. Prostě ta pánvička je takhle veliká a my potřebujeme celou placku dělat, jako když děláte palačinky. Ale v té placce bude právě bůček a ty krevety. Takže ten bůček si rozdáme prostě po celý tý pánvičce. Tak, jakmile máme bůček, jedeme krevety. To vypadá dobře. Já hrozně krásně to voní. Mňa, tohle chci každý den. No, čekej. Paska. Tak, a jdeme pro palačinku. Tenhle to už je hezky rozleželý. Beru nabíračku a takhle hezky do tou sičící plackou zaleju. Tak, tady už to takhle sičí, proto sičící, protože se tady děje tohle. Tak, necháme to jet. Zaklepeme. Krása, ježiš, to je krása. Ta barvička, to dělá ta kurkuma právě všecko. Pokličko dáváme pryč. Ta poklička by tam opravdu měla být tak minutku max. Postupně si rozděláme tady ty kraje. Přesně takhle by to mělo jakoby dělat. Co jsi říkal? Jestli to neodlepí, vole? Tak, teď do toho by se měly dát ty mungo klíčky. Takhle by se to tím jakože mělo posypat. Pozor. A vlastně vzít to. Tak, a mělo by se to takhle... Wow. Překlopit. A ještě dát na půl minutky, opravdu fakt malička, malička to. Tak jenom už na chviličku, jenom ať se to trošku jako prohřeje. Já zatím teda ohřeju to nakčam. Tak, tohle to vypínám, tohle to máme hotové. Bereme mísu, protože budeme potřebovat do toho kousek vody na ten rýžový papír, který se jakoby by měl nejdřív namočit, aby byl jakoby poddaný. Otrok. Nakrájem si mezi tím rychle okurec na opravdu jemňonký, takovou tu žilien, jak se tomu říká. Je to úplně neumím, protože nejsem, že jo, žádný kuchař, ale víme, co myslím. Když můžu já. Jo, chceš? Jo. Tak, koriandr krásně. Okurku taky můžeš sám, si budem brát z tohohle. Tady by měla být mrkvička, my ale na mrkvičku prostě jsme zapomněli. Tak zlatíčko, tu placku mi prosím tě hoď sem. Ta placka by se ještě měla, by se měla rozříznout na určitě nějaký 4 takhle kusy. Takhle, náčku. Mega super. Tak, takhle by to mělo vypadat. Tak nějak. Vemu misku ještě na nukčam, což tady to jsme si takhle ohřáli. To hrozně voní. Přelejvám. Tak, namočíme to do toho, máme víc vody. Takhle, takhle to musíš točit v tom. Tak, když tam namočený, tak to si... To rychle, protože ty to musíš srolovat ve fázi, kde je to nejvíc ideální na to rolej. Tady, tím... takhle, do toho, nebo prostě nebo kapnou dát. No, sám to jde, to je to, no, koriandr. Okurec, tak, jak tortilu můžu. Jo, jak tortilu, no. Tada! Zaostří. Tak jo, teď je řada na tebe, miláčku, já budu čekat na tebe. Já totiž viděla spoustu receptů, jak se tady ten sečící placka vlastně jenom takhle upraví a lidi to prostě jí jenom takhle, ale nikde jsem neviděla, ani v restauraci, když vám to takhle naservírujou, tak jsem nikdy neviděla, že k tomu dostanete tady ty rýžové placky. Jenom v jedné restauraci v Praze jsme to takhle dostali. Jo, jinak všude se to prostě neto. Což je velká škoda. No, protože ty jenom to dostanete takhle vlastně na talíř a jíte to prostě jenom s omáčkou a třeba s nějakýma nudlama, což mi přijde hrozná škoda. Akorát měla bys to správně opravdu jako jíst takhle, jo. Mňam, mňam, mňam. Tady se pozná, kde je to. Tak na zdravíčko, miláčku, miluji tě strašně moc. Věda, jak to bude všude. Co na to říká? Mungo. Mám tu já další. Prosím, ty mi 4 ještě. Doufám, že placky a ne děti. I děti. Nevím, proč mi to neděláš furt. Protože to pracuji. Tak jo, já jdu vařit další 4 placky. Já doufám, že jste si to video užili. Do komentářů mi napište, jaké jídlo byste chtěli příště vidět. My se pokusíme to natočit, komentáře opravdu čteme. Jestli nám chcete zanechat nějaký vzkaz nebo nám něco jenom sdělit a říct, tak komentáře jsou na to otevřené. A teď jsem se tady všimla, že tady je moje příjmení. A jo. Nuguyen. Budu ráda za odběr a teď se vám na té obrazovce ukazují 2 videjka, které můžete zkouknout. Budu se na vás těšit, zase příště. Tak čus!